A hele, dobrý den, dědo. Dobrý. Horko, víte. Co? Horko? Tomuhle říkáte horko? Drahý pane, já pamatuju takový horka, že jsme slepici museli dávat do kukaní pytlíky s ledem, aby nám nesnášeli vejce natvrdo. To byly horka, pane. Dobrý. Prosím vás, jdu dobře na křivoklád. A v 31. pane, to byly takový hice, že když náš pes honil zajíce, tak šli oba krokem. To byly horka, zlatý horka, pane. Ano, já jsem se vás ptal, jestli ano, se tady dostanu na křivoklád. Na křivoklád, tadyhle tudy, pak to jdete úplně špatně, čověče, pak tadyhle tudy na křivoklád. Já to tady totiž neznám, víte, já nejsem zdejší. No jo, to pozná malý dítě, že to tady neznáte. Jo. Ale pak tadyhle tudy na křivoklád, a ještě, že jste se mě zeptal, protože to byste tady jináč bloudil až do rána. A nakonec byste přišel stejně úplně někam jinam. Víte, kam byste přišel? To nevím. No tak to vidíte. Někam úplně jinam. Drahý pane, nejhorší je, když v životě člověk někam jde a neví kam. Jenomže já to vím, já bych se rád dostal na křivoklad, proto se vás ptám, kudy se tam dostanu. No, to já vám povím, já to tady moc dobře znám, víte. Jo? Ne, že bych byl zdejší, já jsem rodák z Broumovic. Z Broumovic, ale tady jsem přes 40 let. Jo. Já jsem se sem přiženil nešťastnou náhodou. No tak to je dobře, že to tady tak dobře znáte. No jo, já tady znám každý kámen jako svý boty. Jo. A zase boty jako svůj vlastní kámen. Tak to je zajímavý, co mi tady povídáte, ale já bych přece... No, hlejte, zase to moc zajímavý to není, když uvážíte, že jsem tady přes 40 let. Zajímavý by to bylo, kdybych to tady po těch 40 letech vůbec neznal. To je pravda, jenom že vy to tady naštěstí dobře znáte, takže mi můžete říct, kudy se dostanu na křivoklád, protože já nejsem zdejší. Dobře znám. Já jsem totiž z Prahy, víte? Promiňte, že vás ruším, nezapomeňte řeč, ale když tak na vás koukám, nejste vy z Prahy? Jsem? No. Jak to víte? No, to já se kouknu a hned poznám. Vy totiž všichni máte takovej žluto-zelený ksicht. Něco jako povadlá kapusta. Nic vezlý, víte, ale já když vidím takovouhle strašidelnou vizáž, jako máte vy, tak si řeknu, vydá zase jeden chudáček nedůživej z Prahy. No, no nic vezlím, nic tak vezlím. Vidíte, proto jsem se vydal do přírody, abych se nadechal čerstvýho vzduchu. No jo, rád bych se dostal na křivoklád, abyste mi řekli, kdy se tam dostanu. A co tam budete dělat, kromě toho čerstvýho vzduchu? No, jdu na vejlet, abych se tam nadechal čerstvýho vzduchu. No nic myslím, že se vás ptám, víte, to já vám rád poradím, já to znám všude, když chcete na křivoklád, tak vám řeknu na křivoklád, kdybyste chtěli na Líšnici, tak vám řeknu, sakra, nechtěl byste jít na Líšnici? Co bych dělal, prosím vás, na Líšnici? Tam je vzduch, drahej pane, a pivo jako křen, zeťák ho tam šenkuje, jestli vám můžu dobře radit, jděte na Líšnici, to se dáte, helejte, takhle vlevo. No moment, já nechci na Líšnici, já chci na křivoklád a když jsem si řekl, že půjdu na křivoklád, tak tam taky dojít musím. No prosím, když musíte, tak musíte, to já vám to neberu, já to znám tady všude, když chcete na křivoklád, tak mám řeknu na křivoklád, když byste chtěl na Líšnici, tak mám poradit na Líšnici. Když já znám to kolem ve všem okolí dobře, když jak říkám, tak já nejsem zejší, já jsem z Broumovic, víte, rodák z Broumovic. Safran, nebyl byste tam někdy? Kde, prosím? Broumovice, v Čechách. Broumovici. No nevím, kde to vůbec je, mě to taky nezajímá a Broumovice mě vůbec nezajímají. Řekněte mi, kudy se dostanu na křivoklád. Víte, mě pořád vrtá hlavou, že vy jste mi takový nějaký povědomý. Tak vážně, jste nebyl v Broumovicích? Bude bych vám nebyl povědomý. Neměl jste tam před první světovou válkou, neměl jste tam trafiku? V Broumovicích, tam byl ten takový chlapík. Bude bych vám nebyl povědomý, tady na mě půl hodiny koukáte. A víte, že to je možný? No jo, konečně, když vy jste z Prahy, tak jak bych vás možná z Broumovic? Krucifix. Když už jsem tam přes 40 let nebyl. Dědo, vy máte nervy ze železa. No jo, a víte, čím to je, mladý pane? Že já mám nervy jako ze železa. Vy máte nervy ze železa, ale já mám nadranc. Řekněte mi, a naposled se vás ptám, kudy se tam dostanu? A kam, prosím vás? Na Karlštejn. Na Karlštejn, to jdete. Co to povídám, na křivoklád. Jo, na křivoklád. No vidíte, konečně rozumná řeč. Tak poslyšte, když vyjdeme tady z toho standpunktu, jak tady sedíme, vezmeme to jako výchozí bod, pak spojnice. Nechtěl byste radši na Líšnici? Já
Já chci na křivoklát. Tak hlejte, abyste nelitoval, pane, tam je vzduch jako křen, pivo jako křen, zeťák, to je taky křen. Já chci na křivoklát. Počkejte, na křivo... No tak to jsou dneska lidi. To bude asi z toho horka. Řve na křivoklát, já chci na křivoklát. A nakonec jde stejně na líšnici.